typický únorový počasí, teda typický pro letošní rok. Vítr, sluníčko, možná občas nějaká moucha a já jsem si tady vzal do lesa tady ty dvě nádoby. Je to pupilka, známá z Puška v portálu, už docela dost lidí asi má doma. Doufám, že to bude všechno slyšet, přefouká vítr, takže kdyby to uhlalo, tak se omlouvám. A tady to je, nevím, jestli to řeknu správně, říká se to kukša nebo kuksa, to bych hlal, myslím, že kukša. Je to nádoba, kterou používají v Laponsku sámové už po staletí na nabírání tekutin a tak vůbec prostě jako nádobu. Je to vyřezaný z březového dřeva a dělal to Ondra Pajma, půjčil mi to. Mám v obě ty nádoby několik týdnů, tahám je všude možně do práce, doma, až se mi všichni smějou. Dělám si do toho mimo mlíka, který nesmím, to by mi bylo špatně, tak jsem do toho dal úplně všechno, co se doma pije. Nejdražší teda tam byla tulamorka. No, ten Ondra říkal, že jí zatahoval tu kukšu Jackem Danielsem, tak na toho nemám, nebo by mi bylo líto to tam dávat, ale nevím, možná, že jsem udělal chybu. Já jsem si to zatahoval nebo vyčichával tady tu kupilku tou tulamorkou. Vařím si tady kávu na vařiči lihovém. Už to vypadá, že to bude hotový. Já jsem si vzal takovej, nechci říct zrovna úkol, prostě chtěl jsem porovnat, jak se z toho pije, jaký jsou z toho chutě a tak vůbec prostě ten pocit tady těch dvou nádob. Můžu říct, že obě mají něco pro a něco proti. Tady ta kupilka poprvé mi přišla, že je z ní cítit nějaká umělá hmota. Ani bych se nedivil, je to umělá hmota. Vypil jsem z toho párkrát kávu a pak jsem se někde dočet, že je dobrý to zatáhnout, bo nevím, jak se to správně říká, napustit jako třeba dýmku něčím dobrým ve smyslu, jakým alkoholem, tak jsem to na pár dní jsem do toho dal právě tu tulamorku a můžu říct, že dneska už z toho tu pachuť necítím vůbec. A na druhou stranu tady to dřevění, co se mi strašně moc líbí. Já ještě k té kupilce je žička, ale to celkem není podstatný. Kafe má být černý a hořký, jako život kolem nás někdy. Takže žičku používám, když někdy čaj si dělám, nebo když míchám, tak kávu se taky někdy sladím. Tady ta kukša, budu říkat kukša, kdybych to říkal špatně, tak nemám nic výslovností, ale někde jsem to slyšel, že se to tak říká. Myslím, že šišlám asi jo. Tady objemově to je přibližně podobný. Chutná z toho, já z toho pořád prostě něco cítím, asi to bude dřevo, nebo nevím. Ondra říká, že to je ten Jack Daniels, já jsem ho pil asi dvakrát v životě, takže nevím, možná, že jo. Je to prostě trošku cítit něčím, jo. Na rozdíl od té kupilky, ta se mi zdá, že vůbec prostě z toho cítit není nic. Výborně se to drží v ruce. Já bych teda asi doporučil, nebo viděl jsem, že to má, některý mají plochý dno, protože ono tady třeba v přírodě se to dá různě improvizovat a když se to rozleje, tak se tak moc nestane, ale doma, když to postavím někde na rovinu úplně, tak se stane, že se to může převrátit. Já naliju druhou dávku. Asi to odstavím na chvíli,
Dívám si na futr. Jak říkám, objemově podobný. Stačí to bohatě na takovýto napití se, občerstvení ráno třeba. Čaj, když si dělám, nebo tu kávu, jedna porce normálně pro člověka. Pohodě dělají se, ty kupilky se dělají s větším objemu i misky a tak dále, to nebo říkat, to už jistě každý ví. Stejně tak tady ty dřevěné věci, ty březové, se vyřezávají taky v různých rozměrech. Teďka tady vidím, že ty bublinky, že se jakoby napouští to dřevo tou kávou, je to podobné, jako když namáčím, ta kupilka to nedělá, jako když namáčím půže třeba, když dělám pouzdra. To horký. Já z toho cítím pořád takový trochu jako, nevím, jak čemu to připodobnit, jako nějaký asfalt, nebo ne asfalt. Prostě je tam pachu taková, zkoušel jsem to, nenamáčel jsem to do ničeho, protože není moje, je půjčená. Možná, že už je vyčichlá, nevím, ale ta kupilka, z té to prostě cítit není. No, ta byla ten první den nebo dva dny. Byla cítit tak trošku jako, já jsem to přirovnával k magii do polívky, ale jak jsem říkal, když jsem to párkrát prohlil tou kávou a pak jsem si to namočil na nějaký čas dal jsem do toho na nějaký čas ten alkohol, tak to zmizelo. Možná, že to je chuť toho dřeva, nevím. Rozhodně obě dvě nádoby mají své kouzlo. Tady ta je dělaná z nějaký dřevěný drtě a z hmoty slisovaný, údajně to je absolutně nezávadný, dá se to mít i v myčce, ale to už jako bylo asi na portálu řečeno nějaký recenzi. Tohle, to dřevo drží to asi dobře, protože já jsem to vždycky jenom vyplach nějakou vlažnou nebo ne příliš horkou vodou, vytřel jsem to papírovým brouskem a dal jsem si třeba do toho něco jiného a prostě jsem z toho pil zase dál něco jiného. Ty pachutě to nechytalo zrovna od toho předchozího. Jak říkám, tady to dřevěný má pořád trochu takovou zvláštní chuť. No. I když, kdybych si mohl zvolit, asi bych si zvolil obě. Škoda, že je půjčená tuta. A další škoda je, že se s tím moc nikdo nezabývá, protože jsem se dočetl, že i ve Finsku a vůbec ve Skandinávii, když si ji chcete koupit, tak tam dostanete, kdo si myslíte, že dělá. Dělají je v Číně. V Číně dělají, vozí je do Finska, tam je Finové prodávají a už je jenom opravdu pár těch řezbářů, kteří se tím zabývají, protože když jsem tak na to koukal, tak to musí být docela pakárna, jako také dohladka. Oni to někteří dělají jakoby jenom nožem nebo tím lžičkařem, nebo jak se jim správně říká, tím kulatým nožem. A tuhle to je od Ondry broušený opravdu do hladka. Možná, že se někdo najde, kdo jich pár udělá. A jak říkám, tady bych tomu tu ta pachuť mě nevadí, protože v přírodě to prostě patří. Spíš bych tam asi udělal něco rovního, aby to líp stálo. Co se týče teploty, když to tak porovnávám, jak udrží se, no to jako docela blbě stojí, jak to udrží v ty nádoby, ono je to, není žádná zima velká, je okolo nuly. Něco nám tu letí okolo, a není to gripen zrovna, ne. A zdá se mi, že tady v tom dřevěném, ty dřevěné nádobě to vydrží malinko víc horký, protože asi to je tím tou tlouškou té stěny. Nebudu to dál rozpitvávat, mám doma nějaké fotky, co jsem
všechno z toho pil. Takže rezume z mojí strany, obě ty nádoby mají něco do sebe. Tady ta je taková modernější, říkají, že je i těžce rozbitná. Dominik Peleška psal v recenzi na Buškra portál, že mu spadla odněkaď z velké výšky a nic se jí nestalo. Takže to by bylo takový plus. Tady to je zase prostě přírodnější, tak zapadá to do toho období, nebo do toho místa těch sámů na ten sever. Dá se to nosit i u nás pochopitelně. Docela to vypadá prďácky, když to potom někdo má na ruksaku nebo tady na tom Švédovi někde pověšený zvenku, tak si to určitě lidi všimnou, nenosí to každý. Ale to jistě není důvod, proč si to pořizovat. Pořizovat si to, protože to je plus historie přírody, severské přírody. Tady to je finský výrobek. Doufám, že ho nedělají Číňani a nevozí do Finska, ale myslím si, že ne, že naopak to Číňani vyváží do celého světa, protože jsem to viděl na videích z různých částí světa a myslím si, že se to docela ujalo. Drží se to taky dobře, ten spodek je zabroušený, takže to sedí a jak říkám, na normálně takový občerstvení ranní kávu, nebo tak je to perfektní věc. Já si dopiju kávu a vidím, že tady vařič pomalu dohořívá. A tady jenom chci ukázat své místečko, kam utíkám před lidma. Není strašně moc daleko od mýho bydliště. Já si sem dojet za půl hodiny autem, auto nechat poblíž civilizace a pak se vyprávět sem. Natočil jsem už tady pár videí, ale je to místo, které mám hrozně rád a kam chodím si odpočnout od lidí a když zrovna třeba nejdu na Šumavu nebo do Českého lesa. Dneska ani ohýnek dělat nebudu, protože je docela teplo a myslel jsem si, že natočím video o tady z těch věcech ve sněhu, ale bohužel toho sněhu, jak vidíte, je pomalu a kdybych čekal, tak by se mohlo stát, že by třeba už duben a už ten sníh napadne, když je možný, že nás zima překvapí ještě v březnu. Takže to je tady z lesa takový srovnání krátký tady těch dvou nádob. Kupilky finské nádoby na pití, dá se z toho, tady by se asi polívka nevešla, ale dělají větší nádoby a potom tady ty kukši, která je vyřezaná z březového dřeva, dělají nožíř Ondra Pajma, který dělá i krásné dýmky a v nejbližší době mu ji zase vrátím díky, i když nerad, protože, jak říkám, je to přírodácká věc a mě to celkem přirostlo k srdci.